Ahoj všichni, vítejte u dalšího vlogu. Long time no see. Dneska je pátek 13. října. Dlouho jsem nevlogovala a teď mě čeká takový jako zábavný, fajnový víkend, takže jsem si říkala, že to vám natočím. Teď je pátek, já jsem po obědě, koukala jsem, měli jsme k obědu, jste viděli Čučku a koukala jsem u oběda na nákupné maniačky. A teď vyrážím na trénink. Mám trénink s dětma. Dopoledne jsem zdárně porazila bolest hlavy, která mě trápila celý včerejšek a půlku dneška. Já jsem včera mluvila na Pečeku Chanite a měla jsem večer jako prezentaci a trošku jsem si jako myslela, že mě třeba ta hlava bolí jakože z toho stresu nebo tak, ale nevím, přišlo mi to prostě divný celý včerejšek, prostě jsem byla taková unavená, pobolívala mě hlava a dneska dopoledne taky tak. Tak jsem si říkala, nevím, prostě nějaký výkyv, něco ve vzduchu. A dneska jsem na TikToku viděla nějaký video od nějaký holky, která tam říkala, že se nějak transformuje planeta nebo přetransformovává planeta. Nevím, co na tom je, jestli se něco takového děje, už by to mohlo skončit. A dopoledne, nebo část dopoledne jsem strávila, takže jsem pracovala na telefonu z gauče. Ležela jsem a masírovala jsem si, mám takový ten Vod Justu, ten 31 bylin, takový ten olejček, tak jsem si masírovala ší a spánky a ležela jsem s mokrým hadrem na hlavě. Nechtěla jsem si brát Ivalgin, nebo respektive jsem Ivalgin odkládala až na pozdější dobu a doufala jsem, že to porazím nějakou přírodní cestou a podařilo se. Tak teď už jsem si dala kafe, trošku něco sladkého a jsem ještě taková jako trošku unavená, ale přijde mi, že už jsem to porazila, takže doufám, že se dneska v noci pořádně vyspím a zítra už to bude úplně v topu, protože zítra jedu na Humbug Fest. Děsně se těším. Ale teď ten trénink. Vyrážím a ozvu se po tréninku. Teď jsem trošku zmatená, jestli jsem vám to řekla nebo neřekla, ale vyrážíme ke kamarádům na deskovky. Já jsem si umyla hlavu masnou, protože ne, že bych ji potřebovala mít čerstvě umytou na dnešní večer, ale potřebuju na zítra a dneska asi přijedeme díl a zítra brzo ráno stávám, takže na to nebude prostor, takže jsem si umyla teď po tréninku. Dali jsme si rychlou véču a vyrážíme. Dobré ráno a právě tady stojím na mekáči a lovím v batohu svoje doplňky stravy. Ježišmarja. Jsem si tady dala do pytlíčku, protože se mají jíst s jídlem a já jsem si kupovala jídlo až tady. Na cestu, protože jsem mi nechtěla stávat jako o to dřív, abych se doma nasnídala, takže to spolikám teď a jedu do Prahy, jedu autem. Ono je to v autučku, já jsem si řekla, že pojedu autem a zaparkuju v Harfě, že to budu jí pohodlnější a narazím Humbug Fest. Jsme na místě. Nekonečná frontalinku, ale stihli jsme to. Dynča nám jako označila do rámečku věci, které chceme vidět. Takže kromě jednoho a ještě asi 10 000 v jiných sálech, takže asi potřebujeme obracet času, aby jsme na více místech zároveň. Dneska poprosím teďka Tomi a Helen, jestli zaujmete místo u našeho porodnického stolečku. Holky si tady ještě nechám. Takže, kdo bude hodnotit naše účastníky, už víte. Obědová pauza. I think we all know what we were to play. Jason Momoa, but you know, I'm open. Other than that, I really don't have actors in my head because I want to see the character, I don't want to see the actor. So I probably like more unknowns. He was the only one. I've never done that. I've never had an actor in my head before until Laura came. So I was like, okay, must. I'm definitely open, but I would like to be in control of the casting. Tak tohle jako ten nostalgie. Sledujte.
tohle to jako podívejte se. Jo, prostě, a určitě, a ne, vždycky bude mít na oblek a oblek dělá Boha ze všech pokud, nejste barbárs. To jako by oblek nepotřebujete, to nepotřebujete nic. Protože já jsem měla takový průzkum jako v našem hudbovém chatu a ptala jsem se, kdo je jako nejvíc hot, prostě jako herec. Herec ptala se teda můj. To nejvíc. Vlastně je to herec, že jo, jako by hra, takže dobrý. Tom Holland, ten je taky můj. Ben Barnes to byla Ola, Áňa, jo, Terka, ta poslala krásný gig k tomu. A Timothée Chalamet, to je mojší zástupce. Zatím jsem vyšla, to prostě služební stvo, tíka, který vám otvírá dveře. Víme všichni, jak to skončí, že jo. Ne dobře, ne dobře. To je maximum za 20 let. Ano. Ani ten oblek nezakryješ, jo, prostě se podívejte, jak jsem tam malý břiško. Jenom dál. To je ten dnes, ten dnes, osvůj papírek. Ano, ano, ano. Breaking Jean. Oh, yeah! A Candy Walker. Protože že jo, hot jak hot, všichni tady vidíte, jsou hot jak hot. Proč je Edward nejlepší? My jsme si to nenacvičili, ale nevadí, pojďme podle sebe. Klidně se všichni taky někdo postavte, kdo jste v rohu a chcete jít do myčky, postav se ke ne. To poznáš, proč je Edward nejlepší? Jenda byl na nákupu a sledujte, co přivez. Já jsem mu řekla, že bych chtěla Kinder čokoládu. A rovnou koupil Kinder kalendář na letošní prosinec. A koupil mi, trefil ten dobrý, co mám ráda, kde je to Kinder vajíčko, ty figurky. Tak si ho jdu někam ukrýt a mě tady celý zbytek října a listopad neláká. Včerejší Humbug Fest byl úplně super. Byl fakt skvělej, až jsem byla jako překvapená, jak moc mě to vlastně bavilo, protože jsem si vlastně říkala a měla jsem to předem trošinku jakoby tendenci srovnávat třeba s tím Potterfestem nebo Lexikonem a říkala jsem si, že jo, ten Lexikon, tam prostě byli všichni hosti, který prostě já jsem znala a všechno. A tady na tom Potterfestu přece jenom bylo dost hostů, většina, od kterých já jsem vlastně nic nečetla, takže jsem si říkala, jestli to pro mě třeba bude zajímavý, ale bylo. Bylo to super, ty přednášky byly skvělý, bylo to strašně zajímavý a strašně mě bavil na závěr, byl ten Humbug Battle, tak to bylo hrozně vtipný. Tam byly vždycky jakoby dvě témata proti sobě a holky měly připravený jako prezentace a jakoby hlasovalo se, co teda vyhrává. Bylo tam na začátku jakože boyfriend, jestli je lepší princ nebo chuďas. Jakoby bavili jsme se o literatuře, že jo, tak víte, jako ty naše oblíbené postavy. Pak tam bylo, co je nejlepší upířina, jestli snívání nebo touha. A pak tam bylo třetí téma, zase boyfriend a bylo tam Pita z Hunger Games a ten z toho krutýho prince. Ježiš, jak se jmenuje. Nevím. No, takže to bylo vtipný, holky mě připravili taky jako hrozně vtipný ty prezentace a fakt jsme se u toho pobavili, bylo tam spoustu různých jako stánků a možností. I když jako musím říct, že na tom Potterfestu je to takový víc jako ono je to snažší tím, jak je to jako vlastně jedno téma, jo. Ale tam je to takový jako strašně jako vyzdobený, jo, že na tom Potterfestu prostě přijdete a jsou tam takový ty různý jako dekorace vlastně, prostě ze stropu vám visí ten dort, že jo, který jako spadl Masonovým na hlavu a nebo tam máte celý, že jo, nad schodama prostě jakoby promítaný nějaký prostě tam ten bradavický hrát a ty tam jako všude hraje ta hudba a tak.
a je to takový prostě, že tam přijdete a připadáte si jak v Bradavicích, tak to tady jako úplně nebylo, že by to bylo nějak extra vyzdobený. Prostě byla tam hlavní hala, kde byly různé stánky, měli tam prostě albatros, jakoby velký takový, jakože knihkupectví, pak tam byly různé sponzorský stánky, Chupa Chups tam měl stánek a tak. A pak tam byly vlastně ty sály, které taky zase nebyly nijak, jako byly tam prostě plátna, na který se promítalo a tak. Takže to nebylo úplně takový to, že byste vešli a všude to bylo úplně mega magický. Ale co mě teda strašně ještě bavilo, byla jako cosplayová soutěž a to bylo zase pestřejší, protože na tom Potterfestu lexikonu, prostě víte co. Tam to je takový vlastně zase jakoby jedno téma, takže tam máte často, prostě vždycky vám tam máte 5 různých Bellatrix a jo, jsou takový ty hodně oblíbený kostýmy, Lenka Rásková, Láskorádová je tam taky xkrát a jsou takový ty jako oblíbený kostýmy a pak tam máte těch pár kostýmů, které jsou jako nějak jako zajímavý, ale to teda je pravda, že vždycky stojí za to, ale tady to bylo jako dobrý v tom, že vlastně to byly kostýmy strašně jako z různých, jakože tam byl tam i Harry Potter, byly tam Hunger Games, prostě Dvůr trnů a růží, veškerý tady ty různý knižní série, Zesmívání, tam taky byly cosplaye. Jeden kluk tam cosplayoval Kena z Barbie, což bylo úplně skvělý a zpíval tam tu písničku a chodil tam tak s tím bílým županem a ten byl úplně boží. No, takže tak, takže jako ze spousty knižních sérií a vy vlastně jako chodíte a vždycky si říkáte, tyjo, kdo je tohle a kdo je tohle z Gryši, tam bylo třeba spoustu postav, takže to bylo fakt jako hodně zajímavý, že to bylo takový vlastně pestřejší, že to bylo takový obecnější a nebylo tam to jedno téma. A byla jsem fakt jako překvapená, až jak moc mě to bude bavit a byla jsem překvapená, kolik tam bylo lidí, jakože to bylo fakt narvaný a byla tam gigantická fronta, my jsme stáli na začátku snad půl hodiny na frontě a jsme se vůbec dostali dovnitř a opět jsem si pomyslela, jo, tak víte, jak lidi říkají, no ty dnešní generace vůbec nečtou a když jsem tam viděla ten gigantický nával a všechno to v podstatě byly lidi jako my nebo mladší. A i o naší generaci se vždycky říkalo, že vůbec nečte. Že tak. A mám samozřejmě za celý Humbug Fest. Už jsem si do profilu na databázi knih přidala do nekonečného seznamu, co si chci přečíst a další věci, o kterých tam právě třeba mluvili ty spisovatelé a mě to prostě úplně jako nalákalo, že to si musím rozhodně přečíst. A dneska jsem úplně měla chuť si dát čtecí maraton, takže jsem si četla celý dopoledne, dočetla jsem Ranhojičku jedničku. A teď jsem se tady upravila, potřebuji něco popracovat, potřebuji natočit nějaký riosko, uklidila jsem si pracovnu, protože to tady bylo úplně jak po výbuchu, všude tady krabice, tašky naházený, tady všude zaprášeno, potřebovala jsem si utřít prach, vysát a zredukovat tady ty všechny krabice, taštičky, takže to jsem ráda, že jsem konečně udělala. Takže jsem si to tu poklidila, teď jdu natočit riosko a jdu si zase číst, protože jsem dočetla Ranhojičku jedničku. A začala jsem číst dvojku hnedka, takže se těším, že prostě dneska, až to dopracuju, až to dotočím, tak si budu potom číst celé odpoledne. Dochází mi baterka. Tady to víc než vlog bude takové jako pár zrychlených záběrů a potom jeden dlouhý pokec, ovšem to vám chci říct. Takže Ranhojička jednička skvělá. Skončilo to mega napínavě, že úplně jsem si říkala, že se jakoby strašně těším hnedka na to pokračování, že jsem hnedka musela začít. A co vím, jako tak Denča mi řekla, že prostě úplně bomba, úplnej závěr té trojky, bomba, dvojka, bomba, všechno bomba. Takže jsem jí průběžně psala jako Ježišmarja, ta jednička. A hnedka jdu číst právě dvojku a musím to prostě sfouknout rychle celou sérii, protože se na to strašně těším. Zrovna píše. Asi. Ale bylo to takový ta jednička jakoby zvláštní, protože vy vlastně jakoby celou tu knížku, jako přišlo mi zvláštní, já to řeknu tak, abych nezaspoilerovala ty, co to nečetli, ale ty, co to četli, tak jim bude jasný, jak to myslím, že vlastně vy ji vidíte, ty kivě, celou dobu jako do hlavy, že celou dobu jsou tam popsaný ty její jako myšlenkový pochody, co si o kom myslí, když tam je Tilda, co si myslí o Tildě, blá, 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 tohle. A na konci, v posledním snad odstavci, jakože
najednou úplně jinak. Jo, jakože, víte, co myslím, jakože kdyby to bylo popisovaný jako z pohledu někoho jiného, nebo nebyly tam tolik popisovaný ty její myšlenky, tak by mě to nepřekvapilo, ale tohle bylo takový, že prostě zvláštní. No, takže na tu dvojku jsem velmi, velmi zvědavá. A poslední téma, Love Island, to je jako masakr. Dneska jsem viděla, jaký. Dneska je neděle 15. října, takže nějaký ten prostě ten sobotní, co byl včera, kolikátej, to je 36., 37., něco takovýho, 36. to vychází, protože 30, tak 36. A já jsem nejdřív teď jako na první dobrou, jako spousta jiných lidí, vlastně odsoudila toho Olivera. Jakože tak jako ve vtipu neodsoudila, jako odsoudila, ale říkala jsem si, že prostě Oliver udělal fakt jako vyčuraný tah, geniální. Jak to jako vymyslel, jo, abys byl jako s tou Adri a že on jí vlastně dávno chtěl a bla bla bla. A že jako dosáhnul svýho, ale pak jsem jako nad tím přemýšlela a říkala jsem si, že asi jako, že to vlastně jako nejde úplně vidět takhle černobíle, jo. I jako mně přijde, že my jako diváci máme k občas tendenci ty vztahy vlastně strašně jako zjednodušovat. Buď má rád tuhle, nebo má rád tuhle a že je to prostě úplně jako jasn a že jakmile to otočí a víc ho to táhne k týhle, tak to znamená, že jí měl rád celou dobu a že Petru rád vůbec neměl a že celou dobu mu šlo o Adri a že jenom čekal na tuhle příležitost, že mi přijde strašně jako jednoduchý, jako zjednodušený to prostě vidět takhle, protože prostě ty vztahy prostě nejsou takhle jednoduchý a reálně můžete mít rádi kolikrát jakoby dva lidi zároveň a každýho jinak a prostě je to tak a je to možný a já jsem třeba sama zažila situaci, kdy vlastně se mi jako někdo líbil a já jsem sama zažila jakoby jinou, ale v něčem trošku podobnou situaci, jako je teď vlastně Adri. A ono totiž jakoby, já když se podívám zpětně, jako dneska na tu situaci, tak už vidím, v jaký fázi jsem měla k tomu druhému člověku nějaký city. Dneska to vidím s tím odstupem, že jako už vidím, že už tam třeba, když si na to vzpomínám, že už tam třeba začínalo něco, ale začínalo tam něco v době, kdy já sama jsem si to vůbec neuvědomovala a vlastně jsem si to jako odmítala připustit, jestli chápete, jak to myslím. Že prostě občas vás to třeba k někomu táhne a nestalo se mi to jenom jednou, prostě taková nějaká situace, že vás to jakoby k někomu táhne a s někým je vám dobře, ale to jakoby uvědomění, že to třeba není jenom kamarád, se kterým se cítíte fajn a hrozně si rozumíte a srandujete spolu, ale že je tam vlastně nějaká přitažlivost, si třeba uvědomíte a přiznáte až pozdějc, ale pak zpětně si řeknete, tyjo, tam už se něco jako začínalo dít, ale prostě vy si to jako neuvědomujete a nepřiznáte, že jo, takže prostě jako klidně fakt jako věřím tomu, že prostě Oliver byl s Petrou, Adri byla s Luem a nějak v těch stazích jakoby fungovaly a začalo tam prostě něco skřípat a zároveň oni si rozuměli prostě spolu jako Oliver s Adri a vždycky se jim prostě dobře spolu povídalo, že jo, a byli takový kámoši, no a pak si prostě postupně začali uvědomovat, že tam třeba jako něco vzniká, ale třeba si to ještě neuvědomili naplno, nebo si to prostě nepřiznali a tak, no, takže to jsem jenom chtěla říct takový jako můj náhled, že vlastně ze začátku jsem to brala strašně zjednodušeně a po tady tom dílu, jak tam byly ty rozhovory jako se všema, tak já vlastně jako chápu obě dvě strany a myslím si, že tam všichni, kromě snad té Petry, ta z toho vyšla úplně jako chudák, jako špatně. Tu tam úplně prostě, ty to tam úplně domluvili za jíma zádama, úplně jí z toho celého prostě vynechali, ukuli to tam a ta prostě najednou úplně zůstala jako sama, jako tý mi bylo fakt líto, ale jakoby v té trojici Adri, Oliver, Lou, tam mám prostě pocit, že všichni na tom jakoby, že všichni mohli udělat něco jinak a všichni se s tím mohli poprat trošinku líp a komunikovat líp, ale jako
to je těžký, že jo, to prostě jsme lidi a člověk někdy chce se třeba, neví, není rozhodnutý a chce se třeba nějak vyhnout nějakým konfliktu nebo něčemu takovému, jako každý to nemá hned, tak jako a teď jsem si to uvědomil a teď to jdu všechno prostě komunikovat na rovinu, to není jako takhle easy, že jo, takže tak, toť můj moudrý názor, flabáš, vztahový odborník. Honza jel na fotbale, jedna známá je tam fotí a poslala mi, že padnul gól. Ona vždycky, když tam je a já tam nejsem, tak mi posílá, jako, jak to vypadá, průběžný výsledky. No nic, já dotočit to Jusko. Jdu si připravit nějakou improvizovanou večeři, protože jsem tady dneska sama. A nechtělo se mi jít na nákup a prostě něco úplně řešit. Řekla jsem si, že si dám večeři, co dům dál. Tedy na dnešním menu bude rajčatový salát z cibulí, potom opečený toast s vajíčkem a tady karpáčo z chobotnice, který jsem si koupila v Lidlu a myslím, že už jsem ho jednou měla a že to bylo dobrý. Takže to si dám k tomu toustu s vajíčkem rajčatový salát a podle mě to bude dost dobrý. Víkend je u konce, takže já se s váma loučím. Mějte se moc krásně, děkuju, že jste se dívali a já se na vás těším zase příště u dalšího vlogu. Čauky!